právě sledujete unikátní záběry. První nejisté kroky třetího 100% pražského sluněte, narozeného sotva před pár hodinami. Zhruba 92-kilogramové sluně porodila samice slona indického Tamara, pro kterou to byl už druhý porod. Březí byla 660 dnů. Vzhledem k předpokládanému termínu, ale i změnám hormonálních hladin, chovatelé ZOO Praha porod očekávali. Kvůli celkové bezpečnostní situaci a nutnosti pracovat ve dvou oddělených týmech, to pro ně bylo ještě mnohem složitější než kdy dříve. Jak ale vidíte, jsou matka i potomek v pořádku. Sluně je vitální a už 20 minut po porodu se vší silou postavilo na nohy. Za několik hodin už také bylo možné s jistotou určit pohlaví. Je to holka. Chovatelům se tak splnilo přání. Samice totiž bude moci zůstat ve stádě v pražské ZOO. Sloni žijí v mateřských liniích, takže samci odchází. Max s Rudym nás jednou opustí, ale dcera, ta tady zkrátka zůstane a jednou tady bude dávat zase vlastní dcery. Takže je to pro nás konečně průlom, je to veliký pokrok. Ošetřovatelé teď s napětím očekávají i porod druhé březí slonice, Janity. Tak jim společně držme palce.